Pěkný zápas. Super mě, pěkný. Dobře se na to díval. Aby to nepostral. Čím to fotíš, protože to je to rozmluvené. Tak tam dej automatiku nějakou. No to točíš do těch skal, víš, asi. No. Jsem tam dával Ačko, ať to jde bez blesku. To A víc. A jde. Je to